Dobrý den u nového týdeníku televize Obr. První prosincový týden je v našem městě tradičně pestrý na kulturní akce. Začíná to akcí Čertovská cesta v parku, kterou pořádal Dům dětí a mládeže při místní Zušce. Nebylo to však jen setkání s čertem a Mikulášem. Pořadatelé si pro děti připravili stanoviště s úkoly. Mezi úkoly byl i přednes básničky nebo zpěv. Sladká odměna od Mikuláše potěšila na konci Čertovské cesty všechny. I další akce v Hostinném byla uspořádána pro děti. 8. prosince mohly děti v našem městě posílat přáníčka Ježíškovi. Nejdříve je však v pestrém odpolední ve františkánském klášteře čekaly dílničky. Děti si tu mohly vyzkoušet plést vánočku, posílat po vodě z kořápky se svíčkou nebo vyzkoušet jiné vánoční zvyky. Po kouzelníkovi čekalo letos návštěvníky překvapení. Se sněhulákem si mohli zatancovat zumbu. Kdo byl na akci přání Ježíškovi v minulém roce, ten ví, kdo dětská přáníčka Ježíškovi odnáší. I letos to byl Krakonoš. Přišel z nedalekých Krkonoš a odnášel si přáníčka dětí z Hostinného do svého království. Pro pořadatele ze spolku Hostinné žije byly největší odměnou rozzářené oči dětí, které si tradiční akci ve městě užili vrchovatě. Adventní období je také bohaté na lidové zvyky a řemesla. V Hostinném k tomu pořadatelé z františkánského kláštera uspořádali adventní řemeslný jarmark. Na chodbách kláštera si návštěvníci mohli prohlédnout ukázky dřevořezby, drátenictví, včelařské výrobky i tradiční vánoční ozdoby. Děti mohly navštívit výtvarné dílničky, zatímco dospělí nakupovali vánoční dekorace. Další inspirace na vánoční dárky se v Hostinném těšila velké návštěvnosti. Poslední reportáž vás naladí na vánoční atmosféru opět hudbou. V úterý 3. prosince se v majestátním prostředí kostela Nejsvětější Trojice v Hostinném konal adventní koncert. Vystoupili žáci místní Zušky. Jsme rádi, že jste v takovým hojným počtu přišli, nám byla radost. A přeju vám, abyste si užili ten koncert, aby se nás trošku vánočně, nebo spíš adventně naladili a se si i trošku odpočinuli. Už jsem tady meditovali v tomhle krásném prostředí a jsem moc rádi, že pro vás můžeme hrát. Děkuji a přeju pěkný koncert. Přejeme vám příjemné prožití předvánočního období v našem městě.